celé dýchání. Dlouhodobě zastáváte ruské zájmy, a to i ve chvíli, kdy jsou v rozporu se zásadními demokratickými principy. Bronce četa Putinovu medaili za šíření a studium ruského jazyka, uchování kulturního dědictví a zbližování mezi oběma národy společně se strujci krvavého masakru na náměstí nebeského krdu, bývalý generální tajemníkem UVKS, Číny, někdejším předsedou čínské vlády, Li Chengdem, nebo čínským ministrem obrany, Cao Zhang Guanem. Proč jste nikdy jako demokrat, za kterého se pokládáte, aktivně nevystoupil proti zločinnému komunistickému režimu? Proč jste se nikdy neodhodlal ke kritice Vladimíra Putina, a to ani v době čečenské války? Proč obhajujete stát Ruska do Gruzie? Proč hájíte ruský pohled na balkánskou krizi? Proč nezvládáte prokazovat zahraniční politiku v souladu s českou diplomacií? Proč vaše knihy sponzorují ruští podnikatelé přímo propojení s Kremlem a vyvíjející aktivitu na našem trhu? Takže jste zváni, pěvci v Norimbešti.